přijel jsem do Varu, tam nebyl nikdo, teda nikdo. Moje maminka byla znova vdaná na někoho jiného. Tam byl jiný otec, no a měli 1+1. Já se tam vlastně nebyl, ale ten Štěpán, teda ten můj očím, byl velice slušný člověk a ten říkal, tak já mám chalupu na Moravě, na Jižní, tak já jedu na tu chalupu a vy si to tady nějak zařídíte. No, tak já jsem šla na bytový úřad, jinou možnost se neměla, tam mě řekli, že samozřejmě se mě vysmáli. Ať si zůstanu, maminky, to nevadí. Ať si ustalu třeba na chodbě nebo v předsíní, nebo 1+1 jsem měla. No. To bylo všechno. Já na ten byťák přesto šla, no ale měla jsem štěstí. Při všem člověk jsou dvě věci. Buď musíte vědět, jak na to, nebo musíte mít štěstí. Že? No, já si teda považuji za docela dítě štěstěný, protože celou tu dobu jsem měla štěstí. Vždycky mi to nějak vycházelo. No a teď já jdu si kanceláře a samozřejmě usmrkaná, protože mě řekli, že si musím počkat, no jak dlouho? No třeba 10 let. A museli jsme oprvně u mám tam pracovat, hlásit se na pracovním úřadě a mě dali tenkrát, maminka byla v těch Varech, tak já jsem musela dojíždět, aby mi to zpestřili do Jáchymova na záchody. Tam byla zrovna tancovačka tu neděli, když já tam v pondělí přišla, a tak tam byl takový tým těch uklízeček a ty mě zavedli, dali mě hadr a kýbl a zavedli mě teda k záchodu, kde bylo takhle vysoko pokotníky toho ty moče pivní po ty tancovačce, která tam den před ním byla. Čpělo to příšerně. A já jsem tak bezradně u toho stála, říkala aspoň rukavice, nebo kdybych něco měla. A oni viděli, furt mě po očku pozorovali, jak ta vedoucí toho týmu přišla za mnou. Jestli mám nějaký problém? Já říkám, no nemám, jen jak to mám dělat? Říkám, myslím, že jsem řekla, Ježíš, ona chce rukavice. Říkala, tak se otočila k tomu ta vedoucí, ona chce rukavice. Já říkám, a jak to teda mám dělat? No, to se vezme ten hadr, takhle zapel a namočit, vykroutit. Takhle mi to jako v blubouli, jako předváděla. No, já jsem jako automat prostě ten hadr vzala. Několikrát jsem to udělala. To tak čpělo, to prostě nešlo. Tak jsem, neříkám, že bych byla zvyklá na něco, ale záchody jsem celý, naštěstí nemusela uklízet celý vězení. A už vůbec ne takový. No, tak jsem toho kýble kopla. A šla jsem pryč. A tam někde na chodbě, ty se za mnou všichni hned čelem zatý a koukali, kam jdu. No, no, tak jsem přišla nahoru, tam se dělá nějaká slečna, kde jsem se měla hlásit. Já říkám, je tady někdo, kdo za to odpovídá? A v tu ránu ten pán šel dovnitř. A on říká, ty slečně, to byla jeho sekretářka, doneste nám kafe. Tak ona šla pro kafe a teď mi říká, co se děje. Tak jsem mu to vylíčila a říkám, nehodlám to dělat, pošlete mě zpátky do vězení. A on říká, co bych to dělal. A víte co, běžte domů, za dva dny přijďte, já se podívám, co bych tady měl. To jsem měla holý štěstí. Kapla jsem na slušného člověka.